Čus, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme v bikeparku Kálnica. Jsem tady s T-Dogem, Teodor Kováč za mnou kousek a dneska poprvé točím na úplně nový GoPro 8, takže jsem zvědavý na to, jak z toho ty záběry budou vypadat. V nějakém dalším videu vám udělám nějaký test nebo srovnání z toho, jaká je ta osmička oproti sedmičce, ale dneska si budeme užívat tohle skvělý podzimní počasí a jdeme jezdit. Jasný, jeď, hulbu. Tak jedem, první lajna, Funny Enduro. Dáme si něco na rozehřátí, tato je suprová. Dá se to tady fakt bombit. Tak, gepy. Prostě dobrá trať na rozježdí. Dobré, na rozježdění ideál. Jinak tamhle stavíme novou slopestyleovou trať a nevím, jestli to bude v předchozím nebo v následujícím videu, ale každopádně o tomhle tom vám taky povím víc a ukážu ten proces toho, jak jsme to tady stavili, takže určitě tady o tom budete mít nějaký informace, myslím, že tohle to bude taky hodně zajímavý. Kerem? Yes. Kerem. Teď si dáme naší nejoblíbenější trať tady, freeridovku Big Window. Je to trať se skokama. Jsou tady teďka nějaký úpravy. Tady větší skok. Zvětšený borderlock, yes. Pěkně. Teď asi ta nejzábavnější část. Tady ty dva skoky. To se fakt povedlo. Nazdar, nazdar. Podmínky jsou prime. Libový. Prime. Jako, jak pršelo, ty vole. Stojí to za to. OK, jedem dál. Oh, oh, oh. Ty krásno. Wow, krásný. Jo, tady to je taky nový, tenhle ten wallride. Má skočka. O, tady ještě úplně něco novýho, to jsem ještě vůbec nejel. Zajímavý. Super. Thank you.
bych. SP Polar. No. Tak. A teď si dáme trať, která se myslím jmenuje SP Race. Je trošku dál, musí se tam jít pěšky. Takže proto jsem jí moc krát nejezdil, ale minule, když jsem tady byl, tak jsme si ji párkrát dali a je fakt zábavná. Takže jdem se podívat nám. Teď si dáme SP Race. Suprová trať, ale moc si nepamatuju teda. Fakt milion skoků. Dobrý přestřel. Jdeme rovnou, ne? Už je to jenom trošku rozbitý, ale je konec sezóny. No ty vole, to je taky dobrý. A minule, když jsme tady byli, tak jsem na tomhle step-upu dělal backflip do manuálu. A chtěl bych to dneska zkusit zase, jsem zvědavý, kolik pokusů mi to zabere. A minule to bylo docela rychlý, takže jdu na to. Dáme to. Já jsem to neviděl. Mohl jsem ještě kousek popojet, ale myslím, že to bylo docela dobrý. Myslím. Ale tak dal bych ještě jeden pokus. Buď to půjde, nepůjde, uvidíme. Ještě jeden si dám. Předávám ti nástroj. Dělej, beru. No, to nebylo lepší teda. Ne? Nebylo. Ještě jeden. Dammit, to jsem viděl, to nebylo dobrý. Berem. Dobrý. Berem. Jedu! Tak dík. Dobrý den, tyjo. Bomba. Pice jak svým. Tak jo, to už je s dneškou všechno. Dneska super ježdění s Teodorem v Kálnici. A uvidíme se u příštího videa. Mějte se pěkně. Čus.